Blázne. Se včera mě snipnul týpek. Vystřílí dost, když je chce on ban, tak já říkám OK, kámo. Ale budeš to trouvovat. Ještěš, kámo. Aha, super. A on se nehýloval, to je kokot, to je kokot. To je kokot. Tak spadlo všechno. Boostband věk check. Kámo, jestli tě víc jak mě ty koko, tak prosím tě si jebně kladivo o hlavu, kámo. Co už je na čase, aby se probral. Co je kurva za hráče, jebeti? Kde asi tak může být? Ne? Já se jen nechci na tě baráku. Nice. Nice, Bloom do píče, kámo, nice. A je dostal snad. Kde je ten můj píčus? Ježiš, kurva. Kámo, letěl zmrt. Co bylo? Když má jedno. Ne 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 ne. GG. GG. Oh, jo. On má taky já nám stále chci fightit. Co? Co? Můžeš mi říct, co mě hitlo? Vystal, čau. A tady nebudu ani minutu, mrda. Ty kurva, říkal jsem ti pětkrát, že tě nechci fightit, kámo. A ty stejně za mnou jdeš do prdele. Tupá hlavo pojevaná. Ještě máš nula ping, mě na piču. O, jenom jim editovat. On taky ne, a já nemám aim, a on taky ne, GG. Že nejvíc schovat. Kamo, do prdele.
aspoň sekundu mi dejte. Kde je ten metal? Kamu, kde jsem vzal toho prvního týpka? Tady? Jo. Takže. Mohl bych počnout tohle teoreticky. Problém je, že já vůbec nevím, kde je. Jenom, že s někama dostávám snipe, jakoby. Já tam, ok. A zase oni půjdou sem na tenhle kopec, kurva, a pak... Ty pičo, tobě... Ty se zdíval moc na Mitra, že jo? To je přepl v palici. No jasně, já to vím, no. No nebo já to znám, takovýhle případy. Ne, to je hned jasný. Měl bys toho Mitra trochu omezit, no. Jenomže mě prostě nikdo nepomáhá, tam ten si prostě těží strom, kurva. Ok, já vím, co udělám. Nazdár. Tak pojďte, boys, ne? Ano, střílej mě, ty tu... Ok, víš co? Já jdu hodit actually tebe. Aha! Měl jsi říct, že jdeš na návštěvu, kurva. Ty vole, můžete přestat fightit mě? Kámo! A už mám zas nervy do píčky. Zjednáme 10 každou hru, kámo. Ty piče, ježiš, já bych ti podřezal krk. Takže jednomu dá minus 170, ten je uteče a ty jdeš prostě pušádně. To je ten zmrt, co kempil v té dřevěný base, kámo. A teď se vystaví na háje a šupí nade mnou. Fakt nebudu říkat, co jsi ty zapotil, fakt nebudu. Jojo, tím mě myslím, že zabiješ, když mě bude střílet do zdi. Fakt no joke, přísám. Jo, ty mě ještě chceš střílet, jo? Tak pojď rotuj, vole, ne? Jo, ty... Ne. No way, to by došlo, že nejsme jediný dva ve hře? Let's go! To je taky zóna, ty vole. Kamo, užívám si to hrát jenom ve dva chat, užíváte si to? Já si to užívám strašně moc hrát 1v2. Já to mám nejradši asi. To je moje nejoblíbenější věc na Fortniteu, až jdou 1v2. A pojďte si kokot, všichni, slabý kokoti, kámo. Pičo. Slabý trosky, kámo. Fakt. Piči, nemůžu si zahrát normální hru. Tak a hraje 1v3. Však jsem hrál 1v3. Akorát to jednou pak zajebali. To je legit extrém té arény.